Já vás zdravím, přátelé. Momentálně jsem v Brně v Komíně na ulici Ruský vrch. No a tady za mnou můžete vidět rodinný dům, který chystám do prodeje. Je určený ke kompletní rekonstrukci, protože je z roku 1920 a nic moc se tam neupravovalo. Předělat ho můžete na dvě garzonky, anebo z toho udělat jeden funkční celek kolem 3+1. Takže pokud něco podobného hledáte, určitě mi dejte vědět a já vám pošlu více informací.